Takže nazdar lidi, já jsem u dalšího dílu stírání a dneska tady máme 200 milionů. Chtěl jsem sehnat tu královskou výhru, jak jsem o tom mluvil minule. Přišel jsem tam vykoupená. Takhle drahý losy a oni jsou prostě vykoupený. Prostě lidi jsou blázni a nakupují to ve velkým. Takže tam měli 200 milionů, už je to teda starší los, prodává se už díl. Ale nic takhle drahýho už jinýho tam neměli. Tak jsem se ho vzal. Už jsme jednou na něj vyhráli. Docela pěknou sumu. Tak třeba se nám znova poštěstí. Takže jdeme na to. Jsou tady teda, bude to jen takový krátký dílec, taková 5minutovka nebo něco takového. Jsou tady 3 hry, 3. Hledání čísel, klasika, můžeme ještě teda k tomu najít, když najdeme symbol tady těch peněz, tak vyhráváme částku jenom pod ním, což se mi prostě zdá takový divný, ale to je jedno, jako to už tam mohlo být to číslo, že jo, kdyby to byl symbol a vyhráli byste třeba dvojnásobek, nebo trojnásobek, jako je to uperli nebo někde, tak jo, tak to beru, ale takhle je to takový, nic extra. Tady musíme najít součet 10, ne dvě stejný, ale součet 10 a tady ještě najdeme cihlu, vyhráváme 15. Je tady docela hodně výher nad 1000. Uvidíme, jestli se nám znovu poštěstí. Tak. Ještě jsem se kvůli vám musel skočit voholit drštičku, abych vás tady nepohoršoval. A já tam ještě nemám přidělaný zrcadlo v koupelně tady. Tady jsem tam byl skrčený u takovýhleho malýho zrcátka, to jsem si tam šudlal hubu. Hrozné, hrozné. No ale taky docela vůbec jako makačka najít. Kejte, 27, 50, 11, 7, 43, 37, nějaký tričko nebo něco takový, jo, natáčím na jak to teďka je takový všechno ještě rozházený tady a takhle. Různě v bednách. A už bych taky bral docela svoji kšiltovku druhou, nebo třetí. Někde ji tam mám. A furt musím mít tuhle, určitě jste se všimli, že už jí mám několikátý natáčení. 32, těsně vedla. 18 tečka. Pětice. Věříte tomu, že tady něco vyhrajem? Nevím, nevím. Mám z toho takový divný pocit z tohoto losu. Oh! Yes! Yes! Je tam výhraš! Já jsem vám to říkal. Že z toho mám divný pocit, ale já jsem myslel, jako, že mám divný pocit, jako, že vyhrajem nic. Jste mi taky říkali, že nemluvím tolik, nebo tolik prostě, jako neříkali se to nějak, ale že bych se měl trochu krotiti. Že já to vždycky zapomenu. Já tak jsem takový víc svůj, když mluvím jako občas docela prostě tady na těch videích se občas docela krotím. Osmička. Tak pojď další ještě. Dělej. Dělej. Ještě aspoň jednu výhru. Těsně, těsně. Tady je tam 50, je to dobré. Trojčička, máme trojku? Nemáme, máme 7. 44, těsně, těsně. 40 dní. Tak teď jsem docela na play. Mohlo by tam být ještě něco. Udělalo by mi to velkou radost. 32, my nemáme 30, jo, 37 máme, máme nějakou 30, já jsem myslel, že už nemáme žádnou. 33, hoši. Hoši, hoši, hovno. Oh yeah! Yes, je tam další výhra, hoši, jo, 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 jo. Největší radost, jsem fakt zvědavej. 48, ne. 15. Ne. 4. To taky nemáme. 46. Ne. 10. Ne. 23. Máme 43. Tady to se nepočítá. A 9.
Zatím dvě výhry. Dobré, dobré. No. Sorry, teď jsem docela houknul, či jste trochu nadskočili. Já jsem vám toho chtěl tolik a pojď pět. A jedna, sakr. Tolik povědět, ale teď jsem to úplně zapomněl z toho, jak jsem úplně napnutej. Jste taky naplý? Jste taky naplé? Jak šandy? 4 plus 4, takže ne. Dělej, pojď ještě jednou. 2 plus 8. Plus 3. A tady bude 6. Tady prostě bude 6. Nebude. 9 plus 1. Plus 2, tyvo, ty seš úplně... Zítra už se teda chystám, tak když najdeme cihlu, vydáme 1500. Tyž lístek. Zítra už se chystám, konečně, když už jsem tady a mám trochu klidu, tak se chystám natočit to videjko. Víte jaký? Kolik jsem vyhrál a nevyhrál, teď jsem se musel zamyslet i já. Protože jich mám v hlavě tolik, co chci natočit. Tak co myslíte, kolik tam bude? Ježišmankote. Já jsem sám naplý. Se s tím seru, co? Je mi to jasný, jestli děláte to, já už to přetočím. Já už to prostě přetočím. Neukážu vám. Tu a dobře špiáni na hetu, jak jsem vykaděl tu stěnu. Za to sorážuši. 500! Je tam 5 kilo! Já myslím, že tam bude 100, tady 200, že se nám vrátilo a 5 kilo! Moc dobře, hoši. Moc dobře. A teď máme tady ještě jednu. Setřeme si to jako dřív. 1-0. Počkejte. Jaký jsou tady výhry? Neuvádí, jestli tam je třeba 500, 1000, 1500. Nevím. Druhá nulička. Bude tam třetí? Nebo už tam bude za 5 kilo? Je tam 5 kilo! Tak ale dost pěkný už. Dost pěkný litřík. Jako jsem chtěl říct něco, vůbec nic mě napadlo. Tak z tohohle losu mám zase radost. Vrátilo se nám něco? Na další stíráníčko? Ah. Takže jo, já vám hrozně moc děkuju, že koukáte, mám fakt docela velkou radost. Snad i větší, kdyby tam bylo, no to ne, kdyby tam bylo 100 litrů, tak jsem určitě mnohem radši. Tak jo, moc děkuji za to, že koukáte, jste fakt skvělý, zítra natočím to video, doufám, že ho natočím na tom mít, prostě nějak úplně musím to promyslet, abych vám zase něco nenasliboval a pak to nesplnil, což bych fakt nedal. Moc vám děkuji za to, že koukáte, jste fakt skvělý. A já si jdu pro výhru. Jdu to vybrat a jdu to rozpofrovat. Za další losy. Tak jo, moc děkuji za to, že koukáte. Znovu. Pokud byste chtěli takovýhle náramky, z druhé strany Lucky 21, což teda 21 nám dlouho nepřinesla štěstí, ale je to už je ten náramek, co nám teďka nosí štěstí. Koukněte se do popisku videa nebo na moji facebookovou stránku, jak je získat. No, a ať vám to stírá. Zatím. Čavec.